Tak je neděle 29. září. Zkoušel jsem párkrát lovit dravce. Musím říct, že se vůbec nedařilo. Jel jsem na nich pod zámkem za malý vody. A je to první dravec na živou pletičku. Bohužel to je jediná, už dám jednu oukleň, ale rybičky moc dneska nejdou, je to něco menšího. Vidíme. Ryby tloušť. Dovolíme, aby se to spašilo. Volen zdraví. Co hezké. Tak se ukaž, Bolene. Sežereme, pustíme, asi pustíme, je malej. Hodíme, přeměříme. Krasavec. Dneska se mi nechce doma čistit ryby. Takže bodnul by sumec tak metrovej. Ale pěkný. Sakra, volené. 70 rovných. Propustím ho. Pěkně na kraji. Do večera ještě máme času. No tak. To. Tak, díky krasavče. Tady rosteš aspoň na metru. Tohle bylo při navíjení a balení posledního prutu. Ale není to nic velkýho. Pirák mám zbalený. Tak jo, to co? To tloušť. Nádherný tloušť. 10 hodin byl čas jít domů. Aspoň si ho změřím, ten je slušnej. Hodně přes 50. No tak, tloušť nemořskej se mi tady. Při přitahování rybičky těsně před odchodem domů. A je to šedá. To je můj druhý největší tloušť. No rovný 60. Už jsem měl něco většího a hodně tlustšího, ale tohle je trofeják. Tak. Znovu. Po nějaký dravec. No, teda všežravec. Páčkej tloušti.
úplně tu Oakley rozcupoval. Tak. Tady rosteš aspoň 3/4 metru. Teď mi hráček nejdeš. Pod zámkem za velký vody. Tak navazuju háčky. A já se na to líp připravil, smíknu světelé. A už je tam. Takže toho kapra si opravdu vysvobodí. Tam není přes 2 metry, to je ten strůmek, bývalý strůmek. Malej pivo teďko. Že se podařilo. Kapra asi takhle na dálku moc neuvidíme, a vypadá slušnej. Právě to hrozně nepříjemně, tady. Už je to tvoj. Tak gratuluju, jestli je tam. Stojí za to, no hezký. Přes 80 hodně? Nevím, to nevím, bude mít metru. Já koukám, no. Hezky, tak ten stál za to. Ano. Obrovský. To nevím. A vypadá, že je tady první vravec. Naživo Oakley. No nazdar. A je to okoun. Ale co veliký, to vypadá jako 40. No. Krasavče, tyhle poneberu. Okoun lapský, okoun milský. Takhle vypadají laby okouni. Tak, okounek. Podíváme se na něj. Krnáček. A ty si dal. A ti tamáček nechám. Krása. A 4. A to je na křivu. Au. Přece jen je to plevelná rybka. Ale hezká. Mám se jí blbě.
tam první rybu. No, to se vele okoun. Tak se předveď okoun na mrtvou. Okoun na mrtvou rybku. Musí ho změřím. Jestli má víc jak ten předvčerejší. Krasavec. No, 42 cm. Vypadá, že tam máme rybu. Nějakýho malýho dravce. Pořádně velikou plotici teda. Opravdu tady je to samý okoun, já ty plotničky se snažím dávat co největší. Aby mi to nežrali. Ale tenhle, no to je parádní kousek. Naštěstí není hluboko. Takže ho nemusím sníst, můžu ho v klidu pustit. Přežije to. Tak přeměříme. No, spíš 5. 45 okoun. Krása. Ať pojď okoune. Tak jsem byl v Dolním Žlebu. Vole. A přece je tam něco. Zase na malýho smutře. Dáme si úhoři. Prvního září úhoři berou. To je nádhera.
A byl jsem i tady nebočený. A nic. Tak zatím připravuju pruty a přišel se sem napít žíznivý holub. No to je krásné. Tak chvilku počkám, než budeme ho rušit, vyndám druhý prut a začneme lovit. Připravím rohlíky. Bys mohl jít, máš tady holub všude, budeš nějaký domácí, slouchej, holub domácí, vody všude okolo, no, neplaší se, tak ho asi vyženu, než odejde na to čekat nebudu, a tohle jsem vůd ještě neviděl, ale je to krasavec. Nazdar. No, ten snad bude jí pohladit. Ale budou vlny, teď ti to smete. Jde parník. Tak, holube, čau. Mám tady ještě práci. Dneska je po velký vodě. Ideální stav vody na kapry a amury. A možná zkusím i toho slunce. Snad se bude dneska dařit. Vypadá to tu pěkně. Mohl přijít karas od toho slunce. Tak. A tady to bude klasika na kapra. Nebo pořádnýho hamura. Normálně jsem chtěl prohodit prut, vůbec ani to nedrblo. Jo, tak to bude chytná ryba. To by mohl být ten hamur možná.
Je to ožíral. Jestli je dobře seklej. Tak nebere to, ale jinak. Tohle nejezdí tam. Jo, ale budete mít těžkosti. Aha. A to opatrně. Hele, kapřík je to asi. Jenom malej. No, kapr. Lisec. Lisec, no. Toho si asi i vemu, ten se nemusí čistit. 70 nemá, vypadá menší. Hele, dejte krátkej návazec, oni to asi jenom oděbávají. Urník nelesný. Přesně, no. Ono to přejde. Chce to kratší návazec, oni ty záběry asi nejsou ani vidět. Jo, to se menší nás. Tak jsme chytřejší zase. No, na ten bojuje teď. No. To nechce zdát toho. Abych mohl přitáhnout, ale nechci to urvat, nelez tam. Otvoro. Lanketu hloubkách, oni víc tahají, no. No, to je kapřík lisec, ona je hezky průhledná voda. Nelez tam. Jo, je splašenej. Výborný, tak. Mám podobné. Ne, dobrý. Já vždycky říkám, sám si ho zkazím. To je práce. Tak jo. No tak pojď nahoru. No, on je dost vysoký, no. No, jde. Vysoký, ale krátký, to bych se mohlo jít vzít tohle. No, já si myslím, že... Já ho nechtěl zkazit, on vypadá jako akorát 60. No. To bude být na 55? 60 jo, ale 70 ne. To vypadá dobře. Počkej, ho dám. Tady ho dáme. Ale choďte tam se změřit. Šedesát rovných, ale vysoké je krásně. 60 rovných. Krása. To nebudou 4, to bude tak 5 kg pomalu už tohle. Tak to jo. Takovýho jsem si představoval. Teď ještě toho slunce a půjdu domů.
Na rybičku, no. Sanda. Ne, to bude sumeček. Ten bude pěkný dneska. No, jestli ho vytáhnu, ono mi to nějak nebrzdí, ale ten naviják. A jak máte malý prům, tak to bude tak... Nevypadá blbě, no. No se nestrašte, já tam mám pěšky domů do kopce. Ale ještě ho urvu. Vole, tam neje. No ještě je, mě to nebrzdí. Musíme utáhat. No. Yeah. Prdě, já musím brzdit rukou, to je v háji. Ach jo. A jsem nemocný, mám 38 teplotu, já to tady nebudu. To je jeden. To je na dlouho tohle. Jestli ho neurvu. Oh. Štiku jsem neviděl ani pamatuju, to by bylo hezký. Jau. To poznáte, jestli to chytá pořádně. Zatím nekope po vlasce jako sumec, no. Ne. Tak to bude štika nebo sandát? To by bylo hezký, sandáta jsem tady neviděl v tom oku ještě nikdy. Já myslel, že tu nejsou, že bývají před. A jestli je tohle sandát, tak to teda to bude největší na světě, jo. Tak. Já už vím, to bude spíš sumec nějaký pomalej. Kolik měla a viděli to 10. Sandáta. Pod fazem. Ale tohle je pomalý, to je sumec. Dáme mu čas, zatím je tam, kde má být. Já ho měl na kůze, jo, tak já jsem opravdu. No, by mi ten naviják fungoval aspoň. Dej mi něco. Ty jsi aspoň minutu, jo? Ale jo. Dáme mu čas, já ho nechci rvát. Ale už je tam. Tak se ukaž, krasavče. Neukáže. Ale je to dlouhý, sakra. Tak ty ho nažrat a už Já velkýho nechci, jo, takový ty metrový do metru to stačí, to jako. Kdyby to bylo velký jako píček. Vypadá, že je akorát, že by mohl být tak na ten metr, no. Metrový, jak jsem říkal, na metrový to bude. Přesně on.
Ale nahoru se mu ještě nechce. Teď vás poprosím, stáhněte mi ten proud, ať tady nemám brejgl v tom. Dík moc. Se nechce, počkáme. A zatím je tam, kde ho chci mít, je to dobrý, ne? Jo, hlavně, aby vám nezval dáme nikam čáp a nikam jinam, jo. Au, au, au. Bolí. Ne, dobrý. Jo. Asi mi dojde baterka, je to dlouhý, ale... To bude asi víc přes metr, než jsem čekal.
Moc ne. Ale bude těžké, jestli ho vytáhnu. Tak to není, jo, už je tady. Vedle. Právě no. Přerostlej. No, ještě ne. Už. Ty krávo. To nechci takovýhle velryby. Já už. No jo, já chci 90. Ale pouštět ho nebudu. Já jdu pěšky do Malšovic, do kopce nic nejezdí, do prdele dneska. Ale jo. Svý rozmuči. Jo, děkuju za spolupráci, pánové. Za ten prut stažený. A teď asi chcípnu, mě klepne Pepka. No, jak jsem říkal, no, už jen toho sumce jsem spokojený. Tak. 145. Ježkový oči, no, to je přerostly ke 140 něco. No, jako. To je dvakrát tolik na váhu, než potřebuju. To máte tak nějak 18 kg, jako my. Si asi zavolám odvoz. Jo, kdo mě odveze? Jenom za, ještě jsem ho nerval, jenom za tu kůžičku, za tu blánu, takhle, ten jednoháček drží. To je jednoháček, jo? No, malej. Malej? To je teda největší, co mám, no, co mám kapřiky. Jenom za tu kůži tadyhle. Ty vole, hele, jenom ho takhle vemu venku. Kdybych ho Vy nemáte ani lanko nic? No co, na sumce nepotřebuji. Na sumce ne, ale kdybych byla štíka to, mám to kousne. Jo, štíka to je vzácnost, ale jako tady jako v labě, no. Už má metrovou, no. Já vím, že tu jsou, no, ale málo kdy. Už jsem přestal dávat lanko. No, já jsem taky měl taky viděl. Nevadí vám, že budete ve filmu, pánové? Ne. Ještě přijdete sem, ne? Hele, já nevím, já jsem teď kamarád. Do neděle se sem nedostanu a to asi půjdu na houby. No. Tak. Vidím tam 142. Říkám pro kameru, jo, jako 142 čísel. Vůbec. Pěkný. Vidličky tam máte. Já vím. Má čas ještě. Musím tady nějak vymyslet. Mě ty metrový šly do esíčka jako do baťohu složit pěkně, ale. Tohle. Ale jo. Ty krávo. Jo. Bude to. No, je dobrý.
Budu to mít tak prase a zaplať mámu, že to půjde od ní. Jo. Ne, dobrý. A moc vám děkuju, taky se mějte. Naschle. Ty máš ten zelený? Já tady nevidím.